Jiro, děkujeme, že jsi za náma dorazil, že jsi na nás udělal čas. Já děkuju vám a bacha na otázky, jo, já jsem trošku... Tak já začnu tou brankářskou otázkou, protože o brankářích se říká, že to jsou specifický hráči, specifický lidi. Ale... Pozor. Ale když se podívám teda na tebe, tak takovýho brankáře jsem ještě neviděl. Byl jsi takovýhle vitamín i během toho, když jsi chytal? To je dobrá otázka. Děkuju. My jsme zvláštní jako golmani. My jsme taková sorta, nám říkají, že jsme taky trošku hodně introvertní. Ale nebo jako já jsem byl vždycky hodně komunikativní a tak a jeden zápas jsem se hodně popravil a tak, ale jako nebyl jsem, že to takhle dopadne, to asi nečekali ani moje rodiče nikdo, jako to nemohl nikdo takhle čekat, no ale prostě byl jsem dobře našlápnut to a přišlo zranění, no, a chyt jsem se tohohle, no, takže jsem pak už nebylo moc kam. Míro, ty jsi chytal na Slávy, Ronald je teda mladší než ty, ale potkali jste se tam? Jako, já o něm věděl, samozřejmě, že jsem o něm mluvil jako, že byl šikovnej kluk a věděl jsem o tom, ale nepotkali jsme se, protože já jsem přece už dost starý, já jsem starší i než Kuba, takže... O rok. My jsme spolu hráli v repre, takže, protože on byl zase, všichni tady, ty jste všichni nějaký moc šikovný, takže všichni hráli s náma, vlastně, víš, hrál Kuba se mnou, ale vím jenom, že se o něm mluvilo, ale nepotkali jsme se. Takže doplňující otázka. Byl opravdu Míra, no ty si ho pamatuješ ze Slávy, když jsi byl mladší? Pamatuju si, jo. Byl opravdu takový, jak řekl Richard, vitamín už tenkrát? To kámen přišel v pohodě, jako... ne, tak už samozřejmě byl známá firma, takže jako už jsme věděli, jako, že je to dobrý golman a ještě... Dávejte si na ně bacha, jako když na ně střílíte, tak jako dejte si bacha, aby to letělo do košíčku nebo na knížku. A... Takhle se dělají dobrý golmani, ne? A vy jste teda s Kubou, jste museli hrát proti sobě, když jste, vy jste o rok od sebe, že jo? Tak Kladno Slávě neustále... To byla velká rivalita. To se bojovalo tenkrát i v dorostu, i v juniorech se bojovalo vždycky o titul. A většinou jsme vyhrávali, no. Ano, my jsme byli jako Slávy i Kladno, my jsme tenkrát byli opravdu, myslím si, jako úplně nejlepší republice, hodně často jsme se právě potkávali jako v semifinále, finále extraligy, ale je teda pravda, že my jsme byli hodně šikovní a oni tam měli těch hráčů trošku, byl vlastně Frolík, Boráček, Tlustý, takže Pavelec tam byl vlastně o tom, že on dá, to, no, tak prostě, na gulmanský pozici to asi bylo vyrovnaný, ale to ne, vlastně Ondra byl, potom šel vlastně do Nále, nebo vlastně pak šel do Kanady a to a byli fakt dobrý, to bylo prostě, a to byla vždycky sranda, já nevím, kluci si to určitě pamatujou, my Češi, tady jsme trošku zvláštní, si pamatuju, jsme hrali třeba z Kanadu a Kanaděni tam prostě neexistovali, jsme přišli do šatny a všichni prostě jasně vyhrajeme, jsme nejlepší. A my jsme přišli po rozbrostlení do šaty a říkali, ty vole, oni tam jsou všichni, ty vole, to zase dostanem klepe. A je úplně tam vždycky, říkám, tak to je bomba, tak. Takže to jsou, nevím, mě se tohle stávalo strašně často, že my, ale tím, jak jsme, jako, my máme vždycky šikovní ty kluky a vždycky jsme nějaký gol dali, jak jsme to nějak obránili, tak byla vždycky sranda. Ale Kladno bylo fakt hodně dobrý. Golman to zavřel vždycky. Ale říkám, fakt Kladno bylo velice, to bylo prostě krát byl nejlepší v republice. Kolik dělal Kuba gólů? Ty brďo, no já si ani pamatuju... Takže žádný. Ne, my jsme, jaký určitě, jakoby, ale my jsme spolu hodně trénovali, že na tréninku jich padalo furt nějaký, takže... Ale jako v zápase, nevím, jestli jsem to asi jsem to radši zapomněl. To je tak dlouho, ono většinou Míra proti nám nechytal, takže... No má tak, 37-1 měl, jo? Já se taky nepamatuju nějaký, ale... Pravděpodobný, že tam nějaký gol padnul. Hele, zase na druhou stranu, Kuba od té doby už má obrovskou kariéru a je to, a já jsem od té doby dostal hodně ran, takže... Já taky, bo. Já jich možná dostal víc těch štěty, bo.